Čusák, hnusák, paření, tady je opět Pazin.cz a vítám vás tady opět u této namrdané budovky, kam už asi po třetí zavítáme do této vydělané, podělané mise. Takže všemi prostředky. Teď se potkáme s Jordym, no a půjdeme na toho na ostrý koule. Takže se připravte. Akt 3 všemi prostředky. Seen the layout? I know the room. Rack's in there somewhere, and it won't take him long to realize I'm coming. He knows what I'm after now. This time I leave with everything. To bude trošku hardcore, pařaní, jdeme na to! Tak. OK, vy buzici. Teď vám ujebem prdel. Tak. Doufám, že mě zase Georgiak bude crate. Jako správný Jamal. Nějaký Jamal tady. Plazivý. Tak, když se dostaneme tudy. Jo, tady to nemůžeme skočit, takže zase půjdeme tady těma vrátkama, které si pamatuju. Tak, užívá lajky. Kámo, já ti hacknu účet, protože nic nebudeš potřebovat. Tady se bude zabíjet a já ty peníze potřebuju víc, takže... Let's go do this. Je. Ten výpadek proudu si načítujem. A je výbušniny. A máme všecko. Tak. Jdeme je vyprcat. There's a computer inside that. Vybuchnem ho. I really don't care. I was just trying to make some small talk. Hey, dole. Tak, kempneme to sem. Pojďte sem, kluci. Tak, kdo jsem přijel jako první, vypadá to, že tam ten burt. Není dostan hnedka do hlavy, kokos. Takže... Říkáme, sem přijde Peterson Shakwen. Ahoj. Tak co, hochu? Jaká byla to je poprava? Měl se podívat doprava, doleva, aha. Tak. Jordy je nad náma. Ale oni neviděli tam žádný, tam kde jsou. Máme to bouchnout tamhle to. Tady hlavně nikoho nevidím, tam někdo klečí nebo co. Nikdo sem nejde. Musíme to sem. A tady mrtvý dávno. To trošku zkresluje. Protože tady dneska nemají snipery. Sakra. Ain't nobody shoots at us and runs. I want them found.
Dobrý. Hajzl jeden. Tak, zkusíme tu pistolku s tlumičem. Tady asi nebude. Tady taky ne. Ho! What shot, bitch? Tak, pojď sem. Tak tam jsou jen ty hnusní snajpři. Čau. Zasraný snajpři tam. Dobrý. Dostal tam jednu do hlavy. Co dělá tamhle ten, co? Tak ho se netrefíme. Úplně slepej. Kurva, ho netrefím takhle. Vylez, ty parchante. Dobrý. Tak, opět jsme vyčistili tady tu místečko. Claire, can you get this door open? We're working on it. T-Bone's got an idea. Yeah. They're running my encryption on the security doors. It's kind of hard to enable remotely, but your Wonder Girl here? Přečurat. She just had a damn good idea. If you can cut power to that door, it's gonna default to the base code for about half a second. And you know the base code? Yep. I wrote the damn algorithm. Aha, výpadek elektrického proudu. Ty seš chytrý. Tak si vyrobíme ještě. Tak. Rušičky už nevyrobíme, ale to nevadí. Wow. Čau, kluci. Easy peasy. Čau. Zatím takový... Nazdar. První dole. Druhý dole. Bylo tady někde další? Vezmeme si radši AKčko. Čau. Asi nějak pomalu, tyjo. Jo, a sakra, má to zpětnej ráz hodně silnej.
Tady ty nemám rád, tady ty hajzly. Ach jo. Dobrý. No. To akáž všechno není zrovna dvakrát dobrý řešení, ale má to sakra dobrý damage. Jo, on ještě žije, jo. Wow. To žil nějak dlouho. A ty si můžu říct něco s tlumičem. Hey, you really gonna make me come and get you, huh? Yeah, oh, my mama, he was right there. Hey, motherfucker! Get behind some shit, huh? Vylez, parachanty, urvu ti kouli. Ho! Pěkně mi tam nastražil. Tak to uděláme na kameru, jak to tam vypadá. Tak, kluci. Nazdar. Ach jo, tady to mě tak nebaví. What the fuck? Co to bylo? Odkud mi to do mě střílal? Wo! Sakra. Já jsem nechtěl týhle misi umřít, protože to je sakra kurva těžká mise. A kdybych teda na bez úmrtí, tak bych byl frajer, piči. Ale takhle jsem to domrdel. Fuck this, man! Je, on ještě žije, jo. Nazdar. Takže tady říkáte, já si hlavně vezmu zas. Pušku tady těch frajerů. Dobrý. Kam teď? Vím, že tam je ten hnusný hajzl. Narušujeme mu komunikaci. Dariček a parchant. Což mu tam hodíme nějaký dárek? Dobrý. To bude sakra hardcore tady. Nazdar. Tady ta pistole je docela dobrá. No to co? Vezmu radši tu Eminu, tady tu 416.
taková jistotka. Máme jeden. Dobrý. Tak. Tohle máme kameru, je tady někdo? OK. Ještě tam jeden. No tak toho odděláme, bych řekl. V pohodičce. Co pak máme tady? Tak zase vezmeme, to se mi bude hodit. Zvukáč. Tak. Jsem tady. Skoro. Tak. Jsem tu. Získávání dat. Super, ty vole. To bylo pěkně o koule. All of this is Iraq's leverage. It's blackmail. He's been collecting this for a long time. To budem drhat, co? Teď drháme. Co pak tady bude za scénku? Oh man, look at you. Crispin? No, no, wait. Pierce, right? It's all you, Pierce? The auction? Correct. You the shit raining down on me? Because I got a lot of shit raining down on me. Stop right there. I'm not about to let you get away with this. You've been fucking me up, snooping in my shit, right? Interfering with my plans. Iraq, we're all dead. It was you. You were the other hacker in the Merlot. That there's my currency. My masterpiece. And you're trying to take that from me. You took something far more valuable from me. I took from you. Motherfucker, I don't even know you. King in a tiny castle. Think you're wrong. And you're lucky Quinn's lapdog. Fuck you. Fuck you. Okay. Yeah. Yeah, I seen your type before, man. Self-righteous motherfuckers. I tried some kind of people off the battlefield. Tak, co teď? To je vtipné, co to tady je, vole. Lol. Tím asi odjedem. Jasný, Iraku. Takový o Jordan, kurva. Ty vole, oni mě oddělali, jo? Tak to byla rychlovka. Sakra, jsem teda nečekal. Čím mi tak rychle sundají, vole.
wanna be king in a tiny castle. Zase tykon dali ta dlouhá scéna. And you're lucky Quinn's lapdog. Ach jo. Fuck you! Fuck you! Yeah, yeah, I seen your type before, man. Self-righteous motherfuckers. I tried to count the people off the battlefield. To jsi teda drsňák. Jsem mohl být dávno pryč. Now I'll make sure you get back to your family. Maybe one piece at a time, huh? And when I'm done, they're next on my list. What, you got a wife and kids? Brothers and sisters? Yeah, you hurt mine, I hurt yours, bitch. Ten je drsnej, vole. It ain't nobody gonna come save your punk ass out here either. Your sniper's locked out. No, mě zajímalo, co s tím Jordan, kurva. Jasný. Dobrý. Dobrý. You have all of your hard work gone. We're lots of slick hotel, bunch of rich white motherfuckers just waiting to pay up. So you take it from me, eventually someone's gonna take it from you too. The secrets get passed around, and all sorts of people are going to die for the secrets. That's the curse of power. This is not us making a deal. You pick the fight, Pierce. Let's play it out. Tak co dál? Bet you ain't seen nothing like me! Kurva. Rozjebu hlavu! Ty kokot jeden! Dobrý, ten byl teda hodně lehký. Co to bylo za mrtku, vole? Ty chcípáku jeden. Hlavně, že máš, vole, tepláky, vole, z HMK, ty prchant. Puzeransky. Iraq was protecting a tinderbox of blackmail. And he was after something bigger. He wanted the video from the Merlot shop. He never did find it. Well, the viceroys are gonna regroup and a new leader will step up. Somebody? Bedbug? He's got a chance to get out now. Sam too? I hope he takes that chance. Dobrý. Hu! Ty krávo. Hodně těžká mise, ale zvládl jsem to tak na 2 minus, bych řekl. No, ale teď nemám čas se zdržovat. Budeme tady mít další misi. Hele, už tady máme vyčistěno. Irak dostal po piči. My bychom si mohli dojít k holiči. Ale my si vezmeme naše... Ne, schovej to. One down, one to go! Stejně ještě musíme zabít toho zmrda, vole, starýho, takže... Co si teď vylepšíme? Klepavku, ne? Expert. No, tak... To by se mi mohlo hodit. Ho! Jo, to chci! Kurva! Piče! Proč jsem tady nedostal dřív? Tady toho hajzla, ten mě nejvíc úplně sere tady v té hře, tady ten chcípák, vole. To je největší parchant. Taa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 a
Drž hubu, Damiene, nebo ti urvu taky koule z mrde, vole. Tak, jdeme na další misi. Objednáme si skafaty. No, tady ho máme žlutý. So good. Ale já bych se ještě potřeboval koupit po cestě, kde máme tu misi. My máme tady, ale po cestě by mohly být nějaký výbušníky tady. Takže se tady jdeme pro výbušníky. Je, tady máme auto. Tak. Jdem. Wow, to bylo těsný. Tak. Tady máme na shopping. Co je, kámo, posral ses, vole? Se ani nedivím. 24 hodin denně, nakupovat. Chci prodat vše. Chci koupit vše. Tak, teď odejdu ven. Sakra, nemám systémový klíče. No, nevadí. Takže teď konci ještě musím nabrat další věci. Ještě se to dokoupím, kdyby náhodou byl nějaký problém. Ale už toho hajzla můžu zmlátit, takže to by mohlo být v pohodě. Tak, teď si nakoupím ještě elektronické součástky a nestabilní chemickou sloučeninu, tak. A můžeme jít na to. Takže opět si vezmeme naše skafaty. Kam jedou ty benga? Jedem radši pryč, se mi nelíbí. Dobrý. A chytrý telefon nechci, sráče. Vezmu si tady misi. Tak. A použijeme rychlý přesun, to je podle mě lepší. Už jsem to vykoumal, jak to funguje. Tak, spustit misu. Někdo klepe na dveře. Je to... Nevím kdo. Sestra Neteře. Odejít. Tak. Jestli jde plnit dveře, se odejde dát telefon. Tenhle chlap je mechanicky úplně... Teda zručně mechanicky, no. Úplně neschopný, kdyby neměl telefon, je úplně v prdeli. Alright, let's do this. See this? Nice work. There's so much, Aiden. Hmm? Yeah, we just gotta sift through this stuff and find a name. Yeah, well, you're in luck. Because this mess has a shitload of names. Every one of them tied to some crooked deal. Dirty cops, the club, greedy moguls, even your stand-up do-gooders. Irek was planning to blackmail the whole city. Hey, what's this? Is this off the server? Oh, hell! Somebody's trying to hack in! We'll lose everything! Shut him out! Now! What do we do? Follow that signal back. If we can find the source, we can kill his hackers. Okay. Hurry! Tak to bude těžké. Jdi do prdele. Wow. What the fuck? I can't lock him out. To je sakra kurva těžké, vole. To bys to řekne, ty pindo jedna. Z toho hackuj sama, vole. Kurva. Kurva. Jasný, pohoda. WTF? Ono se to bude posralo, ne, ty vole? Celý server. Ne, tam to nepotřebuju, tak. Jsem dobrý už. Co to je?
Son of a bitch. Ty vymrdanči, vymrdaný. No to si ze mě máš piču. Sorry za vulgarizmy, ale... Who is it, Clara? He seems to know you. I don't know. Let me play. One is too difficult to find them. Two men. One's a hacker, the other a fixer. As far as I could tell. Never heard of them before. I can't explain. I wanted to tell you. Nice work. Names, please. Are you planning to hurt them? When has that ever bothered you? I trust the amount is satisfactory. Ty svině jedna. Aiden Brinks and Aiden Pierce. Aiden? Someone's knocking. Clara. Aiden, he's trying to delete our ship. We're gonna have to shut him out fast. Ty pičo jedna. Aiden, come on! Gird your loins, I'm killing the power! Aiden. Who was it? Who ordered it? If I knew, I'd tell you. I swear I would. Drž hubu. I'm so sorry. Get away from me. Ty špíno jedna. Shit. Can you trace it? Just hit us with one hell of a virus. He copied everything we had and wiped it from our systems. He knew exactly how to shut us down. I gotta go read with the backup tower. Without it, no default. No default, no data. I'll go. No. I'll go. I don't mind getting my hands dirty, man. You know what, Aiden? You're gonna have to stop Damien just a little while longer. I can handle Damien. I'll call you when I'm done. Good luck, amigo. Amigo. That boy just made it personal. Někdo klepe, vole. Piče. To je v prdeli tohle. No ale je to druhá mise, dámy a páni, takže se s vámi opět musím rozloučit a tento díl opět končí. Takže pokud se vám to líbilo i přes mé nevhodné slova, doufám, že to oceníte platem nahoru, případně komentářem a doufám, že se těšíte na další díl, jelikož začíná být čím dál tím víc zajímavější. A nebojte co, dáme si ještě jednu misi. Jdeme na to. Tak. Dobré. Nemáme tady auto, co, že? Takže. Kde pak máme misi? Tady. Můžeme se přesunout sem. To nám bude stačit. Máme už za rohem potom. No, auto tady máme. Takže pohodička. Sorry. No a jedeme. Jdeme tam stylově. To říkáte furt dokola, dementi a furt nic. To jsem úplně nenápadný, no, celým městem. Zajímavé. Ale ještě si mezi tím můžeme koupit nový oblek. Držubu. Ty krávo. Co tam pleteš, vole. A nebo nekoupíme. A nebo koupíme. Já se tam k němu dostanem. Sorry. Zabít další civilista, proč se tam pletou na ty chodníky, vole, nechápu. Tak.
Tenhle díl bude sakra dlouhý, takže doufám, že vám to nevadí, protože potřebuji to nějak vyrovnat na ty díly. Kde to je? Na to seru. Oblečení si koupím mimo. Tak. Jedeme. Já potřebuji semka. To je za rohem, já vím. Tak. Díky. Go, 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 go. Tak. Na očích. I don't have the data. Damien will know the second he sees me. Maybe I can make that work for me. He told Bloom he'd deliver what we found, including the blackmail Iraq has on them. Yeah, he's painted himself into a corner. You didn't bring my data, I didn't bring your sister. We're so predictable. We made a deal with Bloom. Where did you hear that? You have a problem, Damien. See, that deal hinges on the hard drive. What are you gonna tell him if I give you nothing? You're forgetting something. Your sister lives or dies in a phone call. Then kill her. You almost had me. You're not thinking it through, Damien. That deal has sealed your fate. If you kill Nikki, you get nothing from me. You think Bloom is gonna give you a pass? They're gonna send fixers to hunt you down. So right now, I'm the one who decides your fate. Get my sister on the phone. We really are partners, Aiden. Like it or not. We need each other. Aiden? You okay? Are you alright? I'm scared. Please tell me that Jackson is safe. Yeah, he's okay. Look, Nikki, I'm... I know. Please don't let them... You know something, Aiden? I'm tired of you not taking me seriously. Next time I see you, if you don't have my data, she's dead. To je čurák, vole. Shit, better not hang around. Sakra, vrať se. Dobrý. Třebujeme doleva. Dobrý, to bylo hodně rychlý. You got nothing to show me. Wrong again. You know those fancy tricks you do with CTOS? Ciao. Watching and learning. Tak, to bylo trošku easy. Kurva. Smrtky policejní zas. Když jsem si vybral dobrou cestu. Vypadá to, že... Protože ano. Ty vole, tady jich je jak nasráno. Kurva.
se do prdele. Kurva, ty vole. Kolik vás tady je, kurva, hoši? Mně už došly rušičky. Fuj. Ty vole. Kurva, hoši, snad to nějak domluvíme, ne? Prdele. No to je v piči, vole. Vlastně nechtěl. Buzeranti. Ach jo. No nevadí. Aspoň se projedeme zase trošku. Těch, ty vole, kolik jich tam bylo těch vrtulníků a skenerů a všeho. To mi poser. Dobrý. Možná, že tohle je lehčí, než už je před těma zasranýma skenerama. Dobrý. Tak, uněkněte policii, hotovo. Takže tady jsem končil možná i minule. Na očích hotovo, takže tímto bych se s vámi rozloučil z tohoto dalšího dílu po dvou kratších. Takže doufám, že se vám opět líbilo, nechcete to pravit plac na hru, ošivadně nějakým komentářem. No a doufám, že se uvidíme tady u další mise ze hry Watch Dogs, protože to začíná nabírat na zajímavých obrátkách. Takže tím se s vámi loučím a zatím čau.